9. srpen. Dnes přinášíme nové zprávy ze směru Charkov. Vovčansk je stále místem intenzivních bojů. Ukrajinské síly postupují pomalu, ale jistě, zatímco rusové oficiálně přešli do obrané pozice, protože se bojí, že Ukrajinci zničí jejich pozice v severní části města. I když různé mapy ukazují malé rozdíly, většina zdrojů se zhoduje, že rusové úplně opustili svůj pokus o vytvoření opevnění v lesích jižně od řeky naproti agregátovému závodu. Nedávné fotky ukazují skupinu ukrajinských vojáků, jak jdou po silnici vedle mostu západně od lesa. Vypadají zcela v pohodě, což znamená, že v okolí nejsou žádní rusové. Co se týče agregátového závodu, mluvčí ukrajinské skupiny sil Charkov, Vitali Sarancev, řekl, že malá skupina ruských vojáků je stále uvězněná na území závodu. Podle něj tam zůstává asi 40 vojáků. I když jim drony stále mohou doručovat malé množství jídla a munice, Nemohou se odtamtud dostat. Sarancev poznamenal, že tito vojáci jsou odříznutí od hlavních ruských sil, protože ukrajinská armáda kontroluje všechny přístupové cesty k závodu. V posledních dnech se zvýšil počet útoků FPV dronů na závod. Záběry ukazují, jak se drony snaží vletět do budov a odpálit výbušniny uvnitř. Některé pokusy dronů byly úspěšné, jiné drony se sestřelili ruští vojáci těsně před dosažením cíle. Tento nárůst ukrajinské aktivity naznačuje, že se blíží ukrajinská operace na vyčištění celého závodu. Necenzurované záběry těchto útoků najdete na našem anglickém telegramovém kanálu. V oblasti Citadely se rusové snaží obsadit některé výškové budovy na severním a východním okraji, ale Ukrajinci postupují v přilehlých ulicích na jih a jihovýchod. To rozšiřuje ukrajinskou kontrolní zónu a znemožňuje Rusům spojit se s agregátovým závodem, Což naznačuje, že Rusové možná definitivně vzdali boj o závod a nyní se snaží zřídit opevnění v jedné z citadel, aby zabránili úplnému zhroucení své obrany v severním Vovčansku. Nejvýznamnější zprávy ale přišly od ruské armády. Oficiální prohlášení ruské severní skupiny sil začala popisovat jejich úsilí ve Vovčansku jako obrané proti početně nadřazeným ukrajinským silám. Někteří analytici si myslí, že to může být příprava na velký ukrajinský protiútok nebo dokonce možnost stažení z velkých částí Vovčansku. Ruské zdroje už několikrát potvrdili, že mají důkazy o hromadění ukrajinských sil na Charkovské frontě. Nedávné zprávy vojenských analytiků, kteří používají open source data, potvrzují pomalý, ale progresivní ukrajinský postup v severním Vovčansku. Situace pro ruské síly tam vypadá nevratně, což znamená, že brzy budou moci jen usilovat o udržení pozic v severní části města nad linií Citadely. Navzdory ruskému ostřelování, útokům termobarickou municí a klouzavými bombami se Ukrajincům daří udržovat a zvyšovat svou převahu v personálu a vybavení nad Rusy díky lepší znalosti terénu a geografickým možnostem oblasti, které poskytují více možných tras a přechodů na ukrajinské straně. Ukrajinský úspěch v zásobování sil ve Vovčansku vedl k ruskému ústupu z pozic jižně od řeky, neúspěchu jejich operace spojit se s agregátovým závodem, a pomalému, ale progresivnímu postupu ukrajinských jednotek při opětovném dobývání města. Všechny tyto důkazy naznačují, že ruské síly již dlouho nejsou schopny dosáhnout pokroků a nyní se snaží přejít do obraného režimu. Potvrzení prostřednictvím oficiálních ruských prohlášení předznamenává možný blížící se závěr situace ve Vovčansku, který by mohl vést ke stažení do výše položených oblastí severně od města. Nedávný ukrajinský vpád na ruské území v oblasti Sumy by mohl poskytnout dokonalou záminku pro ruské velení přesměrovat prostředky původně připravené pro charkovské fronty, což by je nutilo stáhnout vojáky z Vovčansku pro dočasné přeskupení.